Vítám vás na svém kanálu a dneska budu zkoušet poprvé něco od firmy JM Detail. Nikdy jsem od nich nic nevzal, teď jsme zkusili pár nástupišť, tak uvidíme, jak to bude sedět, jak to bude vypadat a hlavně, jak se to bude lepit. Co jsem si na to připravil, nevím, jestli to bude stačit nebo nebude. Lepidlo, každý zná, nůž, nůžky a tady svoji frézovanou formičku se třema úhlama pro jednodušší lepení a hlavně proto, aby se snáš trefil pravý úhel. Takže, na co potřebujeme nůžky? Na to, aby jsme odstřihli obal. Tak a to je všechno. Stavebnice obsahuje laserovaný tvrdý papír, což jsou okraje nástupiště a tohle zřejmě bude horejší deska a zadní strana je takový jednoduchý návod na to, jak to slepit, což je velmi jednoduchý, takže si myslím, že to bude otázka na pár minut. Jak koukám na stavebnici, tak vlastně všechno je vylejzrovaný a drží to akorát tadyhle ty malinký výběžky, takže se do toho pustíme. Všechno odřežu. Všechny díly si z toho vyndám. Určitě je dobrý na to použít ostrý nůž. Přece jenom je to papír, tak aby jsme si to neponičili. Tak, jak vidíte, je to velmi rychlý. Je vidět, jak je to dělaný laser cutem, tak prostě je to všechno krásně rovný. Myslím si, že i přesný. A tohle je vlastně odpad. Tak, mrknu, jestli je to všechno všude odřezaný správně, aby tam nezůstaly žádné otřepky. Přece jenom by to potom mohlo dělat kraviny. Takže to jenom takhle lehce seškrábnu nožíkem. Tak. Čistím si tímhle způsobem všechny díly. Výhoda je, že opravdu, jak je to dělaný tím laserem, tak to všechno krásně drží pohromadě a stačí opravdu jenom jedno místo, na kterém je to uchycený. Jenom škoda, že to není delší. Člověk, když chce delší nástupiště, tak to musí skládat po 20 cm. Takže si musí dát trošku záležet, přece jenom, aby to na sebe navazovalo hezky. Tak, když to máme ořezané, tak jako první si slepím tadyhle tu kostru, nebo základ toho nástupiště. Nebudu to nějak hrotit, takže vždycky na každý kousíček si dám takhle kapičku lepidla. To herkulesové výhoda, že se nechá snadno utřít. Takže když nám něco přeteče, tak se vůbec nic neděje. Tak a přilepím. Díly tam jdou úplně krásně. Krásně napřesno, jsem to zrovna prohodil. Takže opravdu perfektní. Myslím si, že zrovna to nástupiště asi patří k nejjednodušším stavebnicím, které jsou. Takže si upřímně myslím, že se toho nikdo nemusí bát. Protože na tom asi není opravdu co zkazit. Nikdy jsem žádnou stavebnici od JM Detailu nedělal.
i přesto je to jednoduchý. Stejnou technologii vlastně používá firma AWP na domečky, což si myslím, že bude taky hodně přesné. Tak, kostru mám slepenou. A teď ji musím srovnat, aby byla pěkně rovná. Takže si ji dám sem, pěkně si ji přitisknu ke stranám, abych si sladil úhly. Tak. Pokud máme slepení, tak nalepíme vlastně tadyhle ty panely. Z jedné strany jsou právě pěkně naznačený a z druhé strany je to hladký, takže tím naznačeným to nalepíme takhle zvenčí. Takže celý pásek si potřu lepidlem. To by možná bylo vhodnější použít štětec, ale myslím si, že i tím aplikátorem to bude jednodušší. Tam takhle pěkně na každý kapičku lepidla, ono možná by to stačilo přilepit jenom vždycky na pár místech, ale nebudeme šetřit, lepidla je dost. Tak, pokud máme, tady máme spodní stranu, takže nalepíme to na nástupiště. Tak, zase dám to k formě. To tam zrovna špatnou stranou, tak takhle. Panely jsou udělané vyšší, pravděpodobně z toho důvodu, aby k tomu dolehla vlastně deska toho nástupiště. Tak to vyzkoušíme. Jo, je to krásně hladký ze zhora. Tak, a to samý uděláme na druhou stranu. Tak, pomažeme. Opět tenkou vrstičkou. Tak, přilepíme. Tak, zase pěkně přitlačím. A je třeba opravdu všechno dotlačit do těch svých míst, aby pak někde nebyla nějaká skulina. Vypadalo to takhle pěkně. Tak, pokud mám, tak teď už vlastně nahoru přijde jenom ta krycí deska. Jo, jak vidíte, jak to fakt perfektně sedí. Perfektně sedí na celém tom nádražíčku. Nástupiště teda. Tak, desku tam přilepím taky. Takže zase tenkou vrstičkou máznu. Jak jsem říkal předtím, šetřit nebudu. A přimáčknu. A zase dorazím, aby to pěkně všechno lícovalo.
což je důležité. Tak, z jedné strany je malinko přesah, jak je vidět, a tam to bude navazovat na další nástupiště. Tady se nám to ještě nepřilepilo. Já si teď postavím další nástupiště a schválně potom je zkusíme napojit do sebe. Tak jsem si slepil druhé nástupiště, tam jsem krycí desku zatím nalepil a zkusím teď spasovat nástupiště do sebe. Tady jak máme ten přesah, tak ten by nám měl sedět takhle pěkně. Je vidět, že to sedí opravdu parádně. Ještě kdyby náhodou vám to tady nesedělo, tak je výhoda, že to jde trošku naohýbat. Dobrý. Takže to pomáznu lepidlem. Přece jenom se snažím lepit úplně všechno. Tenkou vrstvičku mezi sebe. A spasuju. Spasuju nástupiště takhle pěkně do sebe. Do formy se mi to nevejde, tak můžu použít pravítko. Přece jenom z formy mám úhly dobrý, takže jo, je vidět pěkně. Opravdu, že to sedí perfektně. A nalepím druhou krycí desku. Tady to stačí malinko. Tak. A nalepím. Nahoru to bude určitě chtít ještě nějaký motiv dlaždic nebo něčeho takového. Určitě neskončíme takhle. Tento kousek mám postavený jenom proto, aby se udělali správný roztače na koleje. To nechám pěkně všechno strhnout. Jo, i vidíte, že opravdu to napojení skoro není vůbec znát, kde to bylo. Jo. Jenom ze spodu opravdu a ze zhora, že tam je malá spára. Tak a teď už to nechám, ať mi to zatvrdne, ať lepidlo pořádně zaschne. No, může se jít zkoušet mezi koleje. Tak máme. Tak to byla taková rychlá akce dnešní.